všichni. Zdravím vás z Polimu v Mostě, kde uzavíráme letošní sezónu motorkářského klubu Uniriders. 100 000 kilometrů, který jsme najeli, tak bylo proměněno v peníze, které jsme rozdělili mezi nemocného Vítka a naše policisty a hasiče. Ahoj, jmenuji se Milan Šmíd. Na motorce už jezdím od svých 15 let. Uvidíme, co nám předvede Martin Krátký a budeme se těšit zase na další rok. Zatím to probíhá perfektně, myslím, že organizátoři vybrali dobrý profil tratě na tu spanilou jízdu, všechno proběhlo v klidu, v pohodě. Myslím si, že pro každého motorkáře je prospěšný si vyzkoušet takové ty základní prvky ovládání motorky a to je věc, na kterou se já ohromně těším.